Dneska, Maty, dneska jsme hráli první zápas na Zličíně proti Řepím, takže vyhráli jsme dneska docela hodně. Jak si myslíš, že ten zápas vypadal z naší strany? Bylo to dobře sehraný? No, tak soupeř nebyl moc silný, ale jako hráli jsme dobře. Dokázali jsme si vytvořit hodně šancí. Nebo taky tím, že naopak my jsme dneska byli docela silní, jsme měli i kluky, kteří s náma normálně nehrajou, myslíš? No jo, tak určitě tomu trošku to přispělo. Jak se ti tam vepředu hrálo s Filipem Nýlem, kluci, kteří jsou ročník 0-4, ale přitom jsou ve starších žácích, jak se s nima hrálo s Alím a s Filipem, s Dylanem? Já už jsem s nima hrál jakože dostkrát, takže ale hrál jsem s nima docela dobře. Kapitánská páska dneska, tradiční kapitán Cigi dneska nebyl zraněný. Nebylo to pro tebe něco zvláštního, že jsi na sobě s páskou? No, ani ne. Ne? Moc jsem to nevnímal. Dobře, tak ti děkujeme, ať se vám daří v dalších zápasech. Děkuju.